Strana 45, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda lze daný trojuhelník narýsovat. Tak já vlastně to umím, protože znám trojúhelníkovou nerovnost. Sečtu dvě strany a ten součet musí být větší než strana třetí. A potom to jde narýsovat. A já nemusím vlastně dělat ani náčrtek, já tohle zjistím už ze zadání. A teď si vzpomínám na tu zjednodušující pomůcku, kdy si vezmu dvě kratší strany a ty sečnu. 4 plus 5 rovná se 9 a to je víc jak 6, takže tenhle ten trojuhelník ABC při tomto zadání bychom se strojit mohli. Trojuhelník KLM, tak, dvěkrát krát nejkratší strany. 5 je 5 cm plus 2 cm rovná se 7 a to není víc než 8, ne ne takže trojuhelník KLM rýsovat nemusíte kdyby se někdo stavil na hlavu protože to stejně nejde tak trojuhelník OPR tak podíváme se tady jsou všechny strany stejně dlouhé takže je úplně jedno které dvě vyberu 4 plus 4 rovná se 8 a to je více než 4 takže tento trojuhelník OPR vždycky rýsujte, protože to jde. Takže, co z toho plyne? Dostanete zadání, ani nemusíte dělat náčrtek. Zadání toho trojuhelníku, prověřte to zadání přes trojuhelníkovou nerovnost a potom se teprve dejte do náčrtku a do konstrukce. Když to jde, pokračujte. Když to nejde, nic nedělejte. A měli jsme to tady dobře? No, měli. Umíme trojuhelníkovou nerovnost.